Až po menší vody napříč celou Francií. Po druhé části se rád přesunul do Maďarska, kde jsem hlavně byl poprvé na tuším třídenní kratší výpravě. Byla taková poznávací výprava, byl jsem tam poprvé a myslím si, že tam ještě několikrát určitě vrátím, protože určitě i tam jsou krásné státní vody. Co se týká Francie, tak pro mě srdcovou záležitostí je jezero Lac de Saint-Cassien, který asi všichni znáte. Jedná se o naprostou meku všech kaprařů a jak se říká, buď si ho zamilujete nebo ho budete nenávidět. Já patřím do té první kategorie, já jsem si to jezero naprosto zamiloval. Pokaždý, když přijedu na legendární Cassienský most nebo se blížím jižním ramenem k mostu, tak jsou to neskutečné pocity. Tenkrát, když jsme přijeli na Cassien poprvé v mých 18 letech, tak jsme téměř nic nevěděli, nevěděli jsme, kde máme koupit povolenky, věděli jsme o pár místech, z kterých se chytá, jako byl Kevin Ellis, jako byl Sunny Place, ale nic jiného jsme vlastně vůbec nevěděli, ale nám to bylo úplně jedno, protože jsme byli naprosto nadšení, byli jsme úplně euforii. Pokaždý, když se tam vracím, tak ten pocit je, jako bych tam stál poprvé. Vždycky je to neskutečný pocit štěstí, radosti. Je tam naprostá euforie. Vlastně na Cassienu jsem byl poprvé v mých 18 letech. Byl to tenkrát s kamarádem, tuším, že to bylo někde na přelomu února a března. Nevěděli jsme vůbec nic. Přijeli jsme tam s půjčeným autem, s přívěsným mozaikem. Já měl půjčený hlásiče, půjčený další dva navijáky navíc, protože jsem tenkrát neměl celou sestavu na 4. Tak jsme ani nevěděli, jestli se smí chytat v noci, nebo se nesmí chytat v noci. Bylo to v období, kdy se měnily pravidla a ani sám tenkrát Chespierre, který nám prodával povolenky, tak nevěděl, jestli to ještě je za starých podmínek, anebo už za nových. My jsme se tenkrát vydali chytat do severního ramene na jedno z nejznámějších míst s názvem Sunny Place. Jediné, co mě překvapilo, když jsem tam byl poprvé, že jsme dorazili na konec severního ramene, na místo s názvem Sunny Place. Vystoupil jsem na břeh a první, co jsem na Cassienu vlastně viděl, byla česká horálka, oba pod Tatranky. Tenkrát jsem si to ani nějak neuvědomoval,
protože prostě jsem jí sebral, dal jsem si ji do kapsy, věděl jsem, že jak budu mít pytel s odpadkama, že ji tam vyhodím, ale postupem času jsem zjistil, že to je vlastně možná ten důvod, proč se změnily pravidla na kasiénu a je to tam teď takový, jaký to tam je, protože přece jenom, když přejedete 1200 km od baráku, vystoupíte na břeh a první, co najdete, je obal od české horálky, to je docela smutný. Je to smutný stát? Ne. Je. Tenkrát už jim ta výprava byla na 10 dní. Za 10 dní se nám podařilo chytit jednoho, tuším 16-kilovýho listce a myslím si jednoho nebo dva cejny. Tenkrát to ulovil kamarád Jirka, který tam se mnou byl. Já jsem byl celých 10 dní bez záběru, ale vůbec mi to nevadilo. Naopak mě to namotivovalo na to se tam vrátit a chytit nějakého legendárního kasiňského kapra. Ten rok sami už jsem se tam nedostal, ale o rok později, tuším na přelomu dubna, května, jsem se tam vydal znova. Bohužel už za nových pravidel, kdy se nesmělo nocovat u vody, přebývat na parkovištích, nikde prostě poblíž jezera. Takže se jednalo o to, že každý ráno člověk musel vstát, v vodě vybalit veškeré věci, nafouknout čůr, udělat takovou tu každodenní rutinu, přepravit se na nějaké místo, no vlastně celý den chytal a večer zase všechno zabalit a odjet zpátky. Což samozřejmě tyhle nové pravidla dost výrazně zkomplikovaly situaci na celém jezeře, ale ani to mě neodradilo a každý den jsem poctivě stával a jezdil jsem k jezeru, chytal jsem. Tenkrát si myslím, že jsem to praktikoval zhruba 5 dní, a během 5 týdnů se mi podařilo ulovit 2 sumce a 3 cejny. Chytal jsem tenkrát v západním rameně a v centrální části u mostu. Takže vlastně zase bez úspěchu, protože kapra jsem neměl. Já jsem několik cejnů, nějaký sumce, ale to určitě nebylo to, proč jsem tam přijel. Takže v zásadě to byla druhá neúspěšná výprava na legendární jezero. Ten týž rok jsem se tam už nevrátil, ale viděl jsem, že se vrátím ten následující rok. Následující rok jsem se vrátil v září, protože jsem chtěl vyzkoušet jiné roční období. Byl jsem tam v zimě, byl jsem tam na jaře a tak už mi zbýval jenom podzim. Ta výprava byla naprosto speciální a naprosto úžasná. Tuším, že hned první nebo druhý den chytání se mi podařilo v severním rameni ulovit šupináče o váze 18,5 kg. Byl to můj první větší kapr z kasiénu a bylo to něco nepopsatelného, bylo to naprosto úžasné, protože ta cesta za tím úlovkem byla fakt dlouhá. Pro někoho možná až abnormálně dlouhá, ale někdy se to tak prostě sejde a děláte, co děláte, nebo se sebe víc snažíte, tak to prostě nejde. A je to jenom otázka času to zkoušet do té doby, dokud to nevyjde. A mně to vyšlo a byla to moje první kasiénská ryba. Ten den se už žádný jiný záběr nedostavil, ale mě to bylo úplně jedno a já jsem úplně v klidu odjel do kempu, kde si udělali večeři a byl naprosto spokojený a viděl jsem, že další den budu mít druhou šanci, druhou možnost i dalšího a jestli chytnu nebo ne. Mě bylo už celku asi jedno, protože jsem byl rád za tu rybu, kterou jsem chytil, protože to úsilí vynaložení bylo fakt vyčerpávající. A druhý den ráno jsem se rozhodl, že už se nevrátím na Sunny Place do severního ramena, ale rozhodl jsem se chytat na Madridě, což je místo v západním rameni. Během dopoledne a rána se vůbec nic neudálo, montáže ležely na svých místech. Už jsem si říkal, že to asi nebude takový den jako ten včerejší, ale ničeho nic, mezi 4. a 5. hodinou odpolední se mi roztočil levý proud, kde na konci jsem podebral nádherný na šupináče, tuším přes 15 kg. Dojel jsem na břeh, rybu jsem dal do podložky a nevěřil jsem vlastním uším ani očím a pravý průd se roztáčí, takže během půl hodiny jsem měl 2 kapry, tuším, že ten druhý měl někde kolem 13-14 kg, takže vlastně první kasiénský double, což
což bylo něco neuvěřitelného, protože den předtím první kasijenský šutinák, druhý den hned Honda byl. Bylo to něco nepopsatelného, bylo to naprosto geniální. A obě dvě ryby jsem samozřejmě vyfotil, nějakým způsobem dokumentoval a tím vlastně pro mě bylo splněno, protože já jsem chytil tři ryby během dnů na kasienu, který vlastně pro mě byl ty předešlý výpravy naprosto prokletej. Pak už mi zbýval poslední den na chytání a vydal jsem se opět do západního ramene na místo s názvem Kevin Ellis. Na tom místě už jsem rybařil několikrát a vždycky to bylo buď o cejnech, anebo o suncích. Nebylo tomu tentokrát ani jinak a během se mi podařilo ulovit tuším jednoho sunce a dva cejny. To byl můj poslední den na kasienu, mojí třetí výpravy. O rok později jsem se tam vrátil znova. Znova jsem se tam vrátil v září, protože loňský září bylo úžasný, tak jsem si řekl, že se tam vrátím zase v září. První dva dny jsem chytal s kamarádama z Rakouska. Oni chytali v severním rameni, já jsem se mutal od centrální části do severního ramene po špicích, ale opět bez výsledků. Žádný kontakt s rybou, naprosto nic. Ani toho cejna už jsem nechytil. Asi jsem si říkal, že už zase přišla taková ta klasika kasienská, že už jsem si asi to svoje štěstí vybral v té předešlé výpravě. A takhle to pokračovalo tři dny v kuse. Tři dny jsem byl naprosto bez kapra. Už jsem si říkal, že tahle výprava bude asi stejně plonková jako ty první dvě. A předposlední den mojí výpravy jsem se vydal na Kevin Ellis. Opět zase Kevin Ellis, kde se mi vlastně nepodařilo do té doby chytit žádného kapra, vždycky jenom ty sunce cejny. Ale tenhle ten den byl naprosto výjimečný, protože to byl den, kdy můj pes Flair měl narozeniny. Samozřejmě při téhle výpravě byla se mnou a já jsem si nepřál nic jiného, než chytit toho legendárního kasienského kapra s váhou přes 20 kg. Takovýho toho starého originál kapra, jak má být z kasienu. Ten den ráno jsem na Facebook dal příspěvek, že Flair má narozeniny a že je slavíme na jezeře Lagdesán Kasien na legendárním místě Kevin Ellis. Že bych si strašně přál ulovit nějakého legendárního kapra z jezera. Ten příspěvek jsem tam dal někde mezi 10. a 11. hodinou. Přátelé mi to tam komentovali, že přijde určitě, že se dostaví takovej kapr, že to tak bude. Já jsem to nějak nebral v potaz, bral jsem to prostě, že bych si to jenom přál, ale to prostě člověk neovlivní. Kolem druhé, třetí hodiny se mi dostáčí pravý prut, který byl vyvezený zhruba 350-400 metrů pod protější břeh do skal. Bylo takový úplně malinký místečko, zhruba metr krát metr, kde byl takový jemný nános. Tam jsem položil jednu kuličku doloženě na náhodu do toho jemného nánosu a doufal jsem, že by to mohlo být to pravý, protože z toho místa jsem ještě nikdy nechytal, nikdy jsem tam nepoložil prut. Takový ty klasický hrany na Kevin Ellis jsem všechny ochytal, ale nikdy jsem v ní žádný záběr neměl, takže to byl takový experiment, který prostě vyšel naprosto fantasticky, protože tenhle ten záběr byl, trochu musím říct, asi můj životní kapr z kasienu. Byl to šupináč s váhou necelých 24 kg. Naprosto fantastická ryba. Starý, obrovský šupináč, tuším, že ten grál měl chycený Steve Briggs na 29 kilech. Je to jeden z největších šupináčů žijících na kasienu. A úplně neuvěřitelný bylo to, že prostě to bylo v den těch narozenin Flair. A byl to jeden z nejhezčích momentů na kasienu, protože tu rybu jsem si přál do toho ty narozeniny. A naprostá spokojenost. Ten den vlastně pro mě znamená strašně moc, protože je to svým způsobem pokoření kasino. Bylo to den, kdy měla narozeně nekle. Všechno to vyšlo tak, jak mělo a já to strašně rád vzpomínám.
Byl to naprosto obrovský, obrovský kapr v neskutečných proporcích s obrovskýma ploutama. I když samozřejmě už měl něco za sebou, což bylo na něm vidět, ale prostě takový kasijenský ryby jsou. A co víc to bude dát? Po ulovení vysněného šupináče z kasienu jsem určitě na kasie nezavřel a i tak se tam každý rok vrací. Letos tomu nebude jinak a již 5. března odjíždím znova na 7denní výpravu na kasienu. V druhé části videa se přesuneme do jiné země, a to konkrétně do Maďarska, na jednu z nejznámějších svazových vod, která se v Maďarsku nachází. Byl to pro mě takový spontánní výlet, kdy z ničeho nic jsem se rozhodl na 3 dny vyrazit. Byla to taková kratší poznávací výprava, v které se nám podařilo ulovit několik do 10 kg. Jednalo se spíše o takový výlet, kdy jsme chtěli poznat nějakou jinou krajinu, jiný místa, jiný lidi zase. Musím říct, že Maďarsko mě celku uchvátilo, i když těch lidí, co tam za těma rybama jezdí, je opravdu strašně moc. Řekl bych, že daleko víc, možná jak do celé Francie, přece jenom ta Francie je rozsáhlejší, té vody tam je daleko víc, co se týká státních revírů. Ale tak se myslím, že určitě za Maďarsku dají najít lokality, které za to stojí. Během této výpravy do Maďarska jsme dostavili na několika lokalitách, které se nám líbily. A myslím si, že určitě se tam zase někdy vrátíme, protože i tam určitě plavou krásný, statný ryby, které za to stojí. Takže první maďarský kapřík se 400 hektarový pískovny. Jsem tu vlastně úplně poprvý, takže jsem vůbec rád, že jsem první něco chytil. Sebral jednu samotnou kuličku z kopec k svidu. A uvidíme, no, půjdu to převíst. Večer se tady ryb ukazovalo dost, ale dneska mají přijít fakt velký vedra v noci přes den, takže uvidíme. Během následujícího dne a noci se nám podařilo ještě ulovit několik menších kaprů s váhou do 7 kg. Panovaly neskutečné horka a počasí bylo doloženě naprostý extrém, protože se rozhodli tuto výpravu ukončit a vrátit se, jak bylo podmínky příznivější.